Nenápadná tradice akademické letní školy v Chebu slaví letos 20 let své existence. Konala se na konci srpna celých 9 dní. Tradici letních setkání akademiků založil profesor Frank Bold. Právě této klíčové osobě byl věnován jeden z večerů akademické letní školy. V horní části budovy Koménia v Chebské Koželušské ulici probíhal dvojazyčný večer plný vzpomínek a hledání souvislostí. V příštím roce budou zajímavá výročí 25 let od roku 1989, 75 let od roku 1939 a 100 let od roku 1914. Cílem činnosti nadace bylo vždy oživovat, zbližovat a dávat do souvislostí českou, německou a židovskou kulturu ve střední Evropě. Nosným tématem letošního jubilejního ročníku byla xenofobie a soužití mezi menšinami v naší a německé společnosti. Pravicovému extremismu, to znamená k tomu, čeho jsme svědky v poslední době, který bohužel bují jak v Německu, tak u nás. U nás to má charakter víceméně protiromského zaměření, na rozdíl od Němců, kde to je zaměření, bych tak řekl, politické, tam zvláště v těch nových zemích, jako v Sasku. Ku podivu, to obsáhlo, bych tak řekl, největší část této letní školy a zakončilo se to problémy s Romy, kde se zúčastnili toho i romští spoluobčané. Končilo to docela veselou dětskou přehlídkou. Na takzvané krajince se udělal takový koncert, kde byly romské skupiny, dětské skupiny, zástupci českého západu a tak dále. A mělo to docela velký úspěch a i kolem jdoucí se shromažďovali, takže vlastně to zakončení bylo, jakkoliv je tato záležitost často vnímána jako intelektuálská, tak byla vnímána jako otevřená a naprosto lidová. I letošní ročník letní akademické školy byl podpořen granty města Chebu a Česko-německého fondu budoucnosti.